A co nám nyní v naší hře chybí? Chybí nám zkontrolovat, že jsme tu hru dohráli. Jinak řečeno, že jsme ztratili všechny životy. Takže jdeme na to. První věcí, co já udělám, je, že si tady odkomentuju muziku v pozadí. To znamená, když kliknete, měla by muzika začít hrát. Jenže teďkon, když dojedu na nulu, tak víte, že pokračujeme dál. Minus jedna, minus dva, minus tři. A to nechceme. Takže potřebujeme to zkontrolovat. Jdeme na to. Já to udělám úplně tady na konci. Tak dám si kontrola konce hry. Tady úplně neobjevíme Ameriku, protože je to úplně přesně to samé, co jsme dělali v té předcházející hře. To znamená, pokud si to pamatujete, tak tady nic nového nebude, ale věřím, že opakování neškodí. Takže teďkon já se zeptám, hele, nejsou náhodou player lives 0? Pokud ano, tak potřebuju něco udělat. Pozor na to, že opět se zabýváme player lives, ne player start lives. To znamená, to je ta startovací, která je pořád pětka. Ale ty player lives, ty se odečítají. Takže pokud máme 0 životů, tak co udělej? No tak chci tam blitnout ty naše dva texty. Vzpomínáte si na ty dva texty? Máme tam game over text. A potom tam máme ten druhý continue. Takže continue text a continue text rect. Toto máme nastavený. Takže pojďme se podívat, jestli to zafunguje. Ono to nezafunguje tak, jako tak moc dobře. Tak, máme nula. A si říkáte, počkej, tak životy jsou nula, tak kde je text? No, v čem je problém? Problém je v tom, že vy tam chcete ten text přidat. Jinak řečeno, vy potřebujete ten text znova updateovat. Vzpomínáte si, jak tady máme ten update obrazovky, který musíme dělat vlastně v každém tom cyklu, aby se to updateovalo a ono se to vlastně všechno updatene, tak v tuhletu chvíli my potřebujeme, jo, jestli takhle dojedeme, teď máme 0, teď máme minus 1, jo, a pořád jako nic. A my právě potřebujeme, aby se to v tu chvíli updatelo, protože my jsme ho tam jako přidali, si představte, ale on tam jakoby potřebujete tu stránku jakoby refreshnout, by se dalo říct. Takže napíšeme pygame display update. Tak a zkusíme, jestli tam bude. Zatím tam je, dobrý, sice můžeme pokračovat dál, no to je trošku blbý, ale to nevadí, to vyřešíme. OK, takže bacha na ten update. Možná si jako říkáte, dobře, ale tak proč tyhle ty texty tady u těch textů musí mít update a tady u těch textů jsme tam žádný update nedávali. No protože ono je mezi nima rozdíl. Tyhle ty texty tam prostě pořád jsou a vy jenom měníte tu jednu část, jakoby je přegenerováváte, aby se změnila tahle ta nula na jedničku, na dvojku, takhle na dvojku a životy, aby se měnily. Jo, zase 5, 4, 3 a tak dále. Jenže tady vy chcete tenhle ten text tam v jednu chvíli prostě zobrazit, úplně celý ho tam chcete jako takhle žum. Jo, tak musíte prostě tu stránku refreshnout celou. OK, a to nám dělá tohleto update. OK, super. Takže to bychom měli, no a teďkon by se potřebovali, jakmile se tohleto stane, tak potřebujeme pozastavit hru do dalšího kliknutí. Protože, teďkon si všimněte, no tak mozkomor pořád lítá, já bych jako chtěl, aby přestal konečně lítat a aby se taky stopla muzika. To by se mi jako líbilo. Takže po první pojďme stopnout muziku. Pygame, Mixer, Music. Jo, a vždycky máme Play anebo Stop. Takže v tuhle chvíli by se nám měla muzika stopnout. Tak. Pardon, já jsem se nechal dnést. Jo, muzika se stopla. Super. Bomba. OK. No a já bych když tak tady to video zastavil a v následujícím videu budeme tady dole pokračovat a uděláme si ten cyklus, který se bude starat o to, jestli ten člověk chce hrát znova, to znamená, jestli klikne, anebo jestli dá křížek a tím pádem zavře okno. OK? Ale když tak nechal bych to do následujícího videa.